Zdar z lidí, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího dílu z mojí série ve hře Farming Simulator 22 na mapě Oid Baileron, kde farmářím na tu nejtěžší obtížnost a buduji tady nějakou fungující firmu. No a tenhle ten díl vychází po delší odmoce, kdy jsem nevydával videa tady z téhleté série, protože se tady nedělo nic zajímavého, jenom tady běžel čas, staral jsem se o ovce, o louku a tak dále. V průběhu jsem tady udělal nějaké investice, ale myslím si, že to nestálo za řeč. Jedna z posledních investic je tady nákup nebo postavení další přádelny, kde vyrábím látky, protože už jsem měl vlny tolik, že moje dvě současné výrobny už to nestačily zpracovávat. A zjistil jsem, že když moji krejčí nebudou stíhat zpracovávat látky, tak látky se dají prodat a dají se prodat v neomezeném množství, protože se dají prodávat tkanina a tady farmářský obchod Le Jardin, což není výrobna, proto tam toho můžete prodat, kolik chcete. Takže jo, protože ve výrobnách, kdybych já prodal toho krejčího, který je součástí mapy, tak tam je jenom kapacita toho, co ta výrobna je schopna zpracovat. No, to tak bylo už od vydání hry, nevím, jestli se to třeba v průběhu nějakých patchů změnilo, ale bylo to vždycky tak, že ta výrobna vzala jenom to, co byla schopna zpracovat, zbytek už tam prodat nešel. Takže je nejvýhodnější to prodávat v tom farmářském obchodě, protože tam to není výrobna a tam se to prostě despavne, zmizí, takže tam toho můžete prodat neomezené množství. A když se podíváte na prodejní cenu těch látek, tak není vůbec zlá, jo? Skoro 4000 za paletu, to je celkem slušné. Takže tady vyrábím ještě látky, ale zatím moji krejčí jsou schopni to tak nějak jakože všechno zpracovat, jo? Vidíte, že tady mám jenom 3500 litrů a tady mám 7, protože tady jsem dovezl teďka plnou várku ze zhora z přádelny a tady mám další dvě palety, no prostě krejčím budu dávat do té doby, dokud se tam vejde, jo? Takže nevím, kolik mají kapacitu. Krejčí mají kapacitu, aha, to tady není napsané, ale 7000 je sem, takže 14, 20, dejme tomu nějakých třeba 30000 litrů se tam vejde, no asi zhruba ano, 30000 litrů tkaniny, takže jakmile bude v obou krejčích 30000 litrů a budu mít nějaké látky navíc, tak až poté je budu vozit do výkupu. No, proto, abych tady postavil tu budovu, nebo abych tady měl místo na výstavbu téhle výrobny, tak jsem se musel zbavit tady a bohužel ovčích pastvin, ale vůbec mi to nevadí, protože ty ovčí pastviny mě spíš jenom zdržovaly, protože se tady musela ještě doplňovat voda, kdežto do těch ostatních se voda nedoplňuje, tady vozím buď to trávu nebo seno. Jo, tady jsem ještě přistavil jednu do řady, takže tady máme 1, 2, 3 ty velké ovčí pastviny. Ve všech už jsou, myslím, dospělé ovce, takže už produkují vlny opravdu hodně. A tady ještě koukám, že by to možná chtělo trošku to tady upravit ten terén okolo, že jsem si tady s tím ještě nepohrál, takže to uděláme. Jinak co se týče peněz, tak jsem v mínusu, ale to se dneska možná změní, že když vám ukážu finanční přehled, tak mínus 245 tisíc, ale to se možná dneska změní. A za chvilku vám ukážu proč. Tak já chci péčko, výstavba, Malování, kde máme malování, úprava krajiny, malování, dáme tohle, větší, a to je možná moc. Tak tady okolo těch solárů to ještě nechám, trošku tu trávu, tam to vypadá dobře. Tak tady to ještě nějak upravíme. Tak já si potom s dekoracema tak vyhraju, až budu mít navíc nějaké prachy.
Zatím to stavím jenom tak, aby to bylo a neřeším nějakou dekoraci nebo tak. Jo, a ještě bych chtěl vlastně ukázat, co je tady nového. Vy, co jste byli na posledním streamu z téhleté mapy, tak už víte, ale to je vlastně ten důvod, proč já jsem v tom mínusu, a to je ten, že tady a na tomhletom pozemku, kde byl původně vinohrad, tak jsem postavil BGAčko, jo, je to myslím přímo to ze hry, za těch 450 tisíc nebo něco takového. Už tady láduju i síláž, kterou mám bohužel až na farmě, takže to vozím docela z dálky, ale ona to zpracovává docela pomalu, takže to nevadí, takže jednou za den zajedu pro fůru síláže a už to tady láduju, aby to samozřejmě vydělávalo peníze. A tady mám jámu, kde budu vozit trávu a budu tady vlastně vyrábět síláž, kterou tady budu zpracovávat. A tady vlastně, to už je ale delší dobu, to bylo mimo kamery, mimo natáčení, jsem tady postavil další tesařství, protože přibyl limit na palety, že v jednu chvíli na mapě mohlo být jenom 100 palet a já jsem měl na píle jenom 100 palet desek a já jsem se toho neměl jak zbavit, protože to nešlo prodat. Tak jsem postavil druhé tesařství, aby jsem se zbavil co nejvíc těch palet, jo? Takže proto, ale tohleto omezení už neplatí, protože jsem našel mod, který to fixne, který a ten limit zvedne na počítače na neomezeně a pro konzole ten mod to zvedá snad na 150, což je myslím trojnásobek. No je tam prostě vypsané, pro jakou platformu, nakolik to omezuje ty palety a vím, že na PC je to neomezeně, takže já tady můžu mít klidně milion palet, kdybych chtěl. Což teda vedlo k tomu, že tady vyrábím více nábytku. Jo, takže nábytku mám teďka dvojnásobek, takže peníze nějaké vydělávám a proto já teďka mám v plánu, jo, tady vyložím, co se vejde, ale myslím si, že jsem teďka dovezl před chvílí, a ne, tak něco tam vejde. Jo, naštěstí to jde vysypávat takhle před to, nemusí se to sypat přímo, jo, počkej, ale vlastně takhle, já tady to John Deere musím nechat, protože jinak to nevyklopím a zase jet domů na farmu bez té vlečky se mi nechce. Důvod, proč to vozím touhle vlečkou a ne tím kroňáckým sběrákem, kde se vejde víc, je ten, já vám to ukážu, stála se mi tady menší nehoda, nebo spíš takový fail. Napadla mě jedna taková věc, že ono se to dá sbírat, ta síláž z té jámy přímo tady tímhletím. Tak jsem to jenom zkusil, ne že bych to tak chtěl dělat, ale zkusil jsem, jestli ve 22 to jde taky. Tak jsem najel, nic mi to nebralo, ne, si říkám, aha, tak tady to nejde. A najednou jsem vjel někde do prostřed a najednou chramst a vyžralo to takovouhle díru, že se mi tady ten vlek prostě zasekl. Zkusil jsem to vyložit za sebe, ale nešlo to vyložit za sebe. Jo, a proto jsem si to tady zasypal za sebou, nemůžu s tím vycouvat, nemůžu s tím dopředu, tak to tady zůstalo a teďkom to tady vykousávám tím dopravníkem a nakládám to do té druhé vlečky a jakmile tady vykoušu tady tuhletu hromadu, tak potom už s tím půjde snad vycouvat, no, jestli ne, tak to budu muset pak vykousat z té druhé strany a až potom to nějak vysvobodit, ale to nevadí. Takže takhle nějak to tady vypadá, samé výrobny, samé ovce všude, výrobny všude, ale tak nějak, když chcete tady vydělávat prachy, tak to prostě asi jinak nejde, než přes ty výrobny, no. A dokončit ten řetězec, jakoby mít ho až úplně do toho finálního produktu, aby jsem ho prodával za nejvíc peněz. Což já teďkom jdu udělat, jo, jdu teďkom prodat oblečení, protože oblečení je momentálně za 10 300, což je, dá se říct, top. Už jsem prodával, myslím, za víc, ale těch 10 300 je dobrá cena. Takže vezmu tady Proximu a bohužel je to docela těžké, to zboží, takže s tou Proximou to bude, si myslím, trápení, než to tam dovezu do toho výkupu.
Ale nechce se mít pro John Deere. Nebo přivážet sem John Deere. Tak. Vidím, že ta Proxima už není v dobrém stavu, respektive, že je dost opotřebovaná. Taky se tady hodně najezdí. Tak. A oblečení je zde. Takže vám ukážu, kolik vlastně za sezónu vydělám na oblečení, protože krejčí jedou non-stop. Ale nejsem si jistý, jestli je to za celý rok, jo, od posledního prodeje. To si nejsem jistý, protože já jsem tu druhou výrobnu, nebo respektive druhého krejčího stavěl někde v průběhu roku, už si nepamatuju kdy přesně, proto vlastně ten druhý krejčí tady má jen 2, 4, 6, 8, 10 palet, což je vlastně 100 000. A tady ten první má 2, 3, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 palet, což je 130 000, jo, takže jenom tady v tom oblečení mám přes 230 000, jo, což je docela slušné. A proto jsem říkal, že ten dluh se dneska změní. Asi se mi ho nepodaří úplně stáhnout, ale téměř ano. Kdybych prodal ještě ty látky, co mám hotové, tak si myslím, že bych ten dluh už smáznul. Jo, a co se týče BGAčka, tak to vyprodukuje za jeden den. Ono se to totiž prodává po hodině, to, ten bioplyn nebo ta energie z toho bioplynu. A vydělává denně zhruba 6 000. To je zvláštní, že je to každý den jinak. Ono, ne, není. Tady je to, ne, je to jiné. To je zvláštní, že každý den je to jinak. Tady jsem teprve začal, takže tady jsem to asi naládoval celých 24 hodin. Tady už ano, tady taky a tady taky. A je to zvláštní, že je to trošku jiné, ale to je jedno. Prostě zhruba 6 000 za ten měsíc tady. Není to moc, doufal jsem, že to bude třeba 10 nebo 20 tisíc, že ta síla až se tam bude zpracovávat rychleji. Bohužel se to neděje, takže ta bioplynka není žádný extra zlatý důl, když se mi podaří jí krmit non-stop po celý rok, tak mi vydělá 12x6 nějakých 70, 72, spíš 75, protože je to trošku víc, 75 tisíc eur za sezónu. Když si k tomu připočtu to oblečení, které mi za tu sezónu, proč to dávám takhle, já jsem to mohl dávat možná po dvou, ono toho zase není tak moc, i když, no, uvidíme. Jo, že za tu sezónu, až budou krejčí fungovat oba dva celou sezónu, protože prodávám oblečení jednou za rok, jo, ono, tahle ta cena bývá jenom jednou v roce, takhle výhodná, takže já vždycky čekám na tady tohle období a proto ty palety tady nechávám doma na farmě. Tak, posuneme to. Tak, pokusím se to tam nějak naládovat všechno najednou. Na co chci si vydělat teďkom prachy, tak to je na nějaký kamion, kterým to můžu potom odvážet, protože já tady vozím všechno na tom valníku a ono to je dost jako, řekněme, pomalé, jo, ten traktor jede 40, do kopce jede třeba jenom 10 a proto je to dost otravné a chtěl bych na to nějaký výkonný kamion. Ještě koukám po nějakých lepších modech. Ono, tady tohle to není úplně ideální mod, protože je drahý, jo, jako nějakých, kolik tam bylo, 150 tisíc, to mi přijde jako hodně za ten kamion. Já bych chtěl něco staršího, nějakou, já nevím, prostě nějaký starší kamion s tím valníkem, nebo teda s tou platformou, s tím podvalem na to, abych mohl převážet ty palety. Nebo i skříňovku klidně, ale musí mít sundatelné bočnice, abych mohl nakládat prostě z boku, že jo, do toho kamionu. Je, to jsem dal trošku křivo, ale tak nevadí.
Jo, tady už si to radši skurtuju. Tak, ať už o to nepřijdu. Nerad to dávám na sebe už ty palety, protože jak je to na sobě, tak to není vůbec stabilní a má to tendenci se to převrátit. Aha, tady tu se mi nepodařilo uvolnit. Pust se. No, to se mi děje furt. No, to prostě někdy nejde z toho paleťáku sundat. Jo, dobrý, už se to podařilo. Hlavně ten nábytek, tyho, ten je tak zabagovaný. Tam někdy mi ta paleta vystřelí někam do nebe a spadne kdo ví kam. No prostě to někdy úplně blbne, hlavně když mám napíchle třeba dvě ty palety a bijou se nějak mezi sebou, tak to je potom hrůza, jak to střílí, jak to buguje. Dokonce jedna paleta mi někam vystřelila do nebe a doteďka jsem ji nenašel, vůbec nevím, kde je. Pak jsem jednu objevil na kolejích, ale to nebyla ona, protože já si pamatuju, že mi jednou vypadla a skočila právě na ty koleje a otočila se vlastně dnem vzhůru, takže byla pod texturou, ale ta už tam taky není, tak nevím, kde zmizela, jestli se mi nějak vysvobodil a prodal, nebo nevím, už si nepamatuju. Ale ten nábytek buguje hodně, tady tohle z toho ještě je v pohodě. I co se týče té vlny, tak ta taky je v pohodě, taky se nakládá celkem dobře. A líbí se mi, že to jde krásně takhle nakládat po dvou paletách, jo, což ještě v 19 byl docela problém, jo, nakládat takhle po dvou. A to nemám na to žádné speciální vidle, jo, mám úplně klasické vidle. Jde o to, že ve hře konečně udělali menší ty palety, než byly původně ve starších dílech. Tady už asi nedostanu doprava, nebo jo? A možná jo. Já to nepotlačuju, protože chci to potom zkusit potlačit při tom nakládání, jo? Že potom vezmu dvě vedle sebe a pokusím se to potlačit. A nebo že bych to dal nahoru a nezdržoval se s tím. Jako ono to ničemu úplně nevadí, jenom to je potom nestabilní a do zatáček se musí jet hodně opatrně. Tady to jsem zvědavý, jestli bude ještě držet, nebo už to spadne. Já to vůbec nesundám, kurci, no. Musím trošku roztáhnout vidle, někdy to pomůže, ano, pomohlo to. Radši si to tady přikurtuju, radši všechno. No, to sedlo zrovna mezi, ale to nevadí, ono to chytí i tak. A kolik tam toho ještě je? Ještě pět palet? Jo, ještě pět palet, to už dám navrch. To bude rychlejší. Takže teďkom tady letím s časem, nějak se nezdržuju, nedělám zakázky, protože ty jenom zdržují. Spíš dělám jenom to, že krmím ty ovce, aby produkovaly vlnu, vždycky raz za čas tu vlnu rozvezu do přádelen a z přádelen převezu hotové látky ke krejčím a čekám prostě dál. Jo, teďka ještě do toho přibyla ta bioplinka, takže vlastně plním tu bioplinku. A momentálně se chystám na kácení stromu, jo, protože tady je vlastně ještě jedna novinka, na kterou jsem tak nějak zapomněl. A to je, že tady, jak je teplárna, tak tady přibyl nový les, kde jsem vysázel random nějaké borovice. I když to na to úplně borovice není, to je nějaký, nevím, co to je konkrétně za strom. Ono tady ve hře si můžete totiž vybrat, jaké stromy chcete sázet. Tak jsem na zkoušku tady zasadil originál borovice, nějaké normální evropské, a pak tady něco, co jsem nevěděl, co z toho vyroste, jo, protože ty názvy těch stromů neznám. Jo, ani nevím, co to je. A vypadá to jak nějaká exotická borovice, ale jako fakt vám přesně neřeknu, co to je za druh, za typ stromu. Takže tady tenhle ten lesík mě čeká na kácení a dřevo budu rovnou tady dávat do té teplárny, jo, která nejde koupit, takže tady můžu toho dřeva prodat, kolik chci.
Tak, zpátky k tomu nakládání. Tak, máme tuhle paletku ještě. Ještě teda 3 palety. Jak to tady je? Někdy má krejčí třeba hotovo 990 litrů. Paleta je na 1000 litrů. Takže se vyplatí třeba ještě před tím prodejem na chvilku ten čas zrychlit a počkat, až se ta jedna paleta dokončí. No, protože je škoda třeba to nevzít, jo. Když můžete třeba půl hoďky ve hře počkat, ona ta cena zase tak rychle nepadá, takže to vůbec ničemu, jo, ještě tam je jedna, že jo, takže to ničemu nevadí. Tak, poslední paletka. Doby, kdy jsem vozil oblečení do výkupu a na tom malém podvalu, tak ty už jsou pryč, jo, to už se mi tam nevejde. No, to je HD. Tak, americká mapa by na tady tenhle ten systém byla lepší, protože na americké mapě můžete pěstovat bavlnu, i když tady to jde taky, ale je to takové, že to vypadá blbě. Já jsem tady tu bavlnu párkrát sklízel v rámci zakázek, protože je to extrémně výhodná záležitost, když podnikáte tady hlavně v tomhletom biznise, co se týče jako výroby látek a oblečení, tak se ty zakázky na sklízeň bavlny hodí, protože vy to vlastně splníte tu zakázku, aniž byste prodali, nebo už se to málem převrátilo, aniž byste se zbavili té bavlny. Jo? Když máte koupenou tu přádelnu, která je nahoře, tam vám to určí, když potom vezmete zakázku na sklízeň bavlny, ono vám to určí zavést to do té přádelny, ale vy ji vlastníte a v té přádelně je ještě nespracovaná nějaká bavlna z předchozí zakázky a vám to, ty balíky nezmizí, ale zakázka se vám splní. Jo? Takže vy máte splněnou zakázku, získáte za ně nějaké peníze, samozřejmě zaplatíte za pronájem techniky, to prostě techniku na to nebudete kupovat, že jo? Když stojí tady strašně moc peněz. Takže si zapůjčíte techniku a s tou jednou konkrétní technikou jste schopni sklidit všechny pole na mapě, kde jsou zakázky na bavlnu, protože tady to jde. Jo, tady nemusíte mít konkrétně půjčenou techniku ke každé zakázce zvlášť, ale můžete přejíždět z jedné zakázky na druhou, aniž byste tu techniku museli vracet. Jo. Nesmíte tu zakázku splnit, jakoby dokončit. Jo, to je jediná podmínka. A poté si navozím tu bavlnu do té přádelny, tam mi to napíše, že zakázka splněna, ale bavlna tam zůstane v tom prodejním bodě. Takže vy potom můžete tu zakázku přijmout, vyděláte nějaké peníze splněním úkolu a tu bavlnu z té zakázky zpracujete na výrobu těch látek. Jo, ale teď jsem ve fázi, kdy ovce produkují dostatek vlny, takže už to nedělám a hlavně je to zdržující a kašlu na to, prostě je to takový exploit trošku, kterého už teďka nevyužívám, ale v začátcích jsem toho párkrát využil. A strašně dlouho potom trvá se té bavlny zbavit, jo? Protože ono se tam vejde nějakých 45 tisíc litrů té bavlny, plus vám tam stojí třeba ještě nespracované balíky té bavlny a trvá to strašně dlouho, než to zmizí. Jo, mimochodem jedu na plný plyn, jo? Prostě to nejede, jo? Ten Zetor to nezvládá. Tak a ten prodejní bod je až další odbočka, nebo až ta poslední, ne, tahle ještě ne, ale až tam u toho mostu. Mimochodem tu zatáčku za tím mostem, kterou jsem projížděl, tak tam jsem se už párkrát vyklopil, jo, takže tady už jezdím opatrně.
Dokonce jednou to dopadlo tak, že jsem potom při vysvobozování zhodil celou tu vlečku do té řeky. A bohužel to nebylo na video, ale to by vypadalo fakt jako komicky, no. Tak a tady doprava, nesmím jet moc rychle, abych to nepřevrátil. To je hned a mohl bych majáček zapnout, že jo. A teď to bude trápeníčko trápení do toho kopce, naštěstí tady to není tak prudké jako ke Krejčímu tam v pravém horním rohu mapy. No, už to padá, už jedu jenom 6, 5, 4, 2, no. No, to je důvod, proč už to odvážím John Deerem. Jo. Už to prostě ten Zetor neutáhne do kopce. Hlavně i tu vlnu, když vezu nahoru do přádelny, tak to musím vést John Deerem, protože ten traktor tam jede 6 za hodinu celý ten kopec nahoru, když to mám podobně naložené. Tak, už to jede nějak rozumně. Ono možná, kdybych ten traktor opravil v servise, tak by možná jel trošku rychleji, jo, to nevím. Myslím, že jo, ale zase ne až o tolik, jo, že já vím, že i když jsem ten traktor měl v perfektním stavu, tak stejně do toho kopce měl už problém. No a tady jsme zase v řití. Je. No, takže 23 kubíků, což je divné, ale no, budu to radši říkat v paletách, 23 palet po 10 300, no, bude to si myslím zajímavé. Na to, že v příští sezóně toho bude víc, bude toho třeba za 300 tisíc, jo, uvidíme. Tak už ty příjmy tady nejsou úplně marné, ještě po tom, co skácím a prodám ty stromy, tak to bude zajímavé. A ten nábytek taky něco hodí, že jo, tam je to taky třeba ročně 50 tisíc nebo něco takového, takže jo, uvidíme, to ještě mě čeká, jo, to ještě nebyla ta nejlepší cena. Ale tam jsem ten nábytek prodával i v průběhu roku, protože jsem potřeboval uvolnit palety ještě, než jsem objevil ten mod. Tak 237 tisíc cca. Není to vůbec zlé. Všechny peníze použiju samozřejmě na splacení dluhu. O, já ještě, jo. Tak, ještě mi zůstal dluh 5 tisíc, ale když si vezmu, že za ten den vydělám zhruba 6 tisíc na bioplince plus zhruba nějakých 5-6 tisíc mi může hodit solár, nebo respektive solární elektrárna, kterou mám, takže někdy před půlnocí už bych ten dluh měl smáznout úplně. No a teďka momentálně zase doufám, každým dnem, co tady jsem ve hře, tak doufám, že v obchodě bude na prodej harvestor na dřevo za poloviční cenu, protože to zapůjčení minulé se mi úplně nevyplatilo, no, 470 tisíc a ten pronájem není moc výhodný. A, takže, počkej, jo, obchod a slevy. A kolový nakladač, ten se může hodit pro BGAčko. No, ten se bude sakra hodit, takže to je super věc. Já si zpátky ty peníze půjčím a koupím si ho, protože já nemám čím potom ládovat to BGAčko, takže on stál kolik? Okolo 150? No, 141, to si ho určitě koupím, ten se bude hodit. Široké kola bych chtěl, prosím. Ano, takhle jdou změnit kola, že bych tam dal nějaké jiné. Hledám kola, které jsou vhodnější na
asfalt, jo, protože tyhle ty drapáky, aby s tím prostě jezdil po asfaltu, to je škoda, takže by to chtělo nějaké kola, které budou na ten asfalt lepší, anebo že bych koupil ty BKT, ony vypadají dobře. BKT, pak co tady máme, Vredestein, a pak tady tyhle bych řekl, že budou asi nejlepší na asfalt, ale nejsem si úplně jistý, ale asi jo, tak já to koupím na těch kolech, i když vypadají dost divně. Já jsem chtěl spíš ty Nokiany, nebo počkej, co to je za značku? Myslím, že Nokian, takové ty malé kostky, co jsem používal v 19, ale ty tady bohužel nejsou. Tak jo, tak koupíme, OK. A lžíci zatím kupovat nebudu, protože to vlastně zatím není potřeba. Zatím to vozím ve vlečce a z té vlečky to tam přímo vysypu. Takže to zatím řešit nemusím. No nic, ale cestu zpátky na farmu už točit nemusím, na tom nic zajímavého není. Takže můžu tak nějak jako zhodnotit tenhle ten díl, takže jsem vám teda ukázal, co je tady nového na téhleté farmě, že jsem teda se tady ještě nevzdal, i když už jsem to měl jako na krajíčku, už jsem to chtěl tady zabalit a tu sérii celou hodit do koše a začít se věnovat něčemu jinému, ale ještě jsem si řekl, dám tomu jednu šanci, zkusím ten biznis ještě přehodnotit, zbavil jsem se těch vinic, protože to bylo úplně nevýhodné. Přestal jsem tady dělat i zakázky, protože jsem na tom skoro víc prodělal, než vydělal, jo, hlavně ta kultivace a orba, jo. Mě to tak ničilo John Deera, že já jsem třeba opravoval John Deera tady skoro co chvíli a ten servis mě stál třeba 20 až 30 tisíc eur. Jo, plus spálená nafta a prostě ty zakázky nebyly pro mě výhodné, spíš jsem potom bral zakázky, kde už byla velká technika a s tou velkou půjčenou technikou jsem těch zakázek udělal více najednou. Jo, protože prostě to hra umožňuje, tak jsem toho využíval. A tak, takže tohle to je jedna z novinek, že jsem teda zbavil vinic. Zbavil jsem se tady jednoho skleníku, protože jsem potřeboval místo pro druhého krejčího. A tady jsem se zbavil těch dvou malých ovčích pastvin, protože už mě nebavilo pořád doplňovat vodu. A hlavně produkovali strašně málo té vlny. Takže jsem se toho zbavil, místo jsem využil pro nového krejčího, teda novou přádelnu, a tady na tomhletom place postavím nějaké přístřežky, až na to budu mít, na techniku, a tady tuhle tu plochu bych taky rád nějak využil, zatím mi to vyhovuje, že tady je ta louka, protože tady suším seno pro ovce, anebo kosím čerstvou trávu, kterou dávám ovcím. A do budoucna, abych uživil tu bioplinku, tak musím někde sehnat trávu, že jo, ideálně trávu, protože jakoby na pěstování kukuřice bych potřeboval více techniky, hlavně nějakou řezačku. A to zatím na to nemám prostředky, takže já budu muset koupit asi na dluh, nebo ne, já skácím ten les a až skácím ten les, tak budu mít na kontě třeba 500 000 a za to bych chtěl koupit asi tenhle pozemek, je to blízko toho BGAčka, 240 tisíc a třeba ještě tenhle pozemek, možná tenhle, uvidíme. Tenhle určitě asi, no, možná ještě tenhle. A tady bych kusil trávu a vozil to do toho BGAčka. Ono to BGAčko za tu sezonu zase toho moc nespracuje. Takže to je takový business plán do budoucna. Nevím, kdy vyjde další epizoda, co v ní bude. A pravděpodobně v další epizodě bude možná to kácení. Uvidíme. Jinak nová technika tady nějaká ještě přibyla, mám tady teda nové sekačky a to už jste možná viděli, za John Deera ty křídla jsem kupoval, pak tady tohle, co to je, kůň, ne, to není, to je značka, to je jedno, prostě tenhle ten nahrabová, který je super, táhám to za proximou, utáhne to jak nic. A potom tady přibyl ještě ten sběrák, no, na seno, ten kroňácký, který jste viděli tam, jámě na síláž zapadnutý, a
Jo, ještě tady přibyla vlastně technika, možná jste to zahlédli, když jsem proklikával. Jo, tady tuhle tu Mahindru jsem si pořídil, je, slouží tady vlastně jenom k tomu, že tady tímhletím vozím desky do tohohle tesařství. Jo, potřeboval jsem prostě něco, čím budu vozit jenom ty desky. Já jsem to tady původně vozil tím, tou zdvížkou elektrickou, ale ona jezdí strašně pomalu a už mě to nebavilo. Tak jsem si pořídil tady tu Mahindru. Nebyla ani moc drahá, myslím, že byla dokonce ve slevě, já nevím. A ten vozík, ten byl úplně levňučky, to je z toho nového peku, který přidal tu českou techniku od toho výrobce. Ježiš, teď mi to vypadlo, no to je jedno. A prostě tady tohle to přibylo v posledním peči, takže tohle to využívám, je to mírně zabugované, ale dá se to použít a vlastně já vždycky naložím dvě palety, protože se třema už to glitchuje, už se to propadává pod texturu, takže maximálně dvě ty palety s deskama tam můžu naložit. Jo, takže vždycky to takhle tady naložím, odvezu to tam, ono se to z toho rovnou prodá, nebo prodá, spíš teda vyloží, takže to nemusím ničím vykládat. Tak, dávám tady dvě, protože když jsem zkoušel tři, tak už to blblo. Jo, a i tady je vidět, že to je zatím nevychytané, protože se to propadává tady pod texturu. A když to přeložíte, ten vlek, tak se propadávají kola pod texturu a potom s tím nejde jet. Takže to je taky novinka na téhleté farmě, co přibyla jinak. Asi jo, ještě jedna věc je tady nová, takováhle blbost, to přibylo a taky v posledním peči a to používám tady na nakládku hotových látek, které se mi tady vyprodukují. Jo, dokonce je vidět, že tady ještě nemám zpracovanou veškerou bavlnu, ale ta už tady je třeba 2 roky, jo, strašně dlouho. No, takže toto jsou novinky na téhleté mapě nebo v téhleté sérii a s tímto bych se už s váma rozloučil. V dalším díle možná budu prodávat stromy, kácet stromy, možná dělat něco jiného, ještě nevím. Takže jo, to je teda pro dnešek všechno. Já doufám, že vás tahle série pořád baví. Pokud ano, budu rád, když dáte like. A pokud ne, tak napište svůj názor do komentářů, já si to rád přečtu. A samozřejmě, že tahle série se může jako kdykoliv ukončit, ale ještě chci nějakou dobu vydržet, protože chci prodat ty stromy, rozjet to BGAčko ještě trošku víc a tak nějak ještě chvilku tady chci farmařit. Asi nedosáhnu všech svých cílů, už jsem z nich slevil, už nechci všechny pole na mapě, protože to nedává smysl, jo, kupovat tady pozemky, které jsou na okraji mapy, tak se absolutně nevyplatí. Počkej, jak to bylo, takhle. Jo, tady tyhle ty pozemky jsou extrémně předražené a kupujete vlastně i kus lesa, který ani není les, který by se dal dobře kácet. Jo, třeba tady tohle políčko, jo, kupujete tady mini políčko plus takovouhle velkou část, kterou nechcete za 360 tisíc. Kdyby to bylo jenom tady tenhleto pole, tak by to stálo třeba, já nevím, jenom 60 tisíc, jo, kdybyste kupovali jenom tohle. Jo, prostě to mě štve, takže tyhle ty okrajní pozemky, jo, tohle to absolutně nedává smysl. Takže vlastně všechno, tady ty vnitřní pozemky bych chtěl, ale nevím, no je to taky, jako tu vidíte, to je na rok hraní ještě, než bych toho dosáhl. Jo, ta mapa je o hodně větší než v předchozích dílech, kde těch pozemků nikdy nebylo tolik, nebylo tam tolik vyroben, takže tam to bylo jednodušší skoupit všechny pozemky na mapě a plus vydělat třeba těch 5 milionů minimálně, ideálně 10 milionů eur, to byl vždycky můj cíl. Takže tady v téhleté sérii jsem slevnil, nebo slevil z těch pozemků, nechci mít všechny pozemky, ale těch 10 milionů eur bych rád vydělal, jo. Takže nějakým způsobem těch 10 milionů vydělám a pak se přestěhu na nějakou jinou farmu, kde rozjedu farmu a kde použiju těch vydělaných 10 milionů eur odsaď a investuju do nové techniky, do pozemku a tak dále, na nějaké
na nějaké větší mapě, třeba se vrátím na Mecklenburg, Werpormen, nebo jak je to v české, nebo česky to znáte, jako je ZD Vidhostice, už to vyšlo i na Modhubu. Takže jo, to je pro dnešek teda opravdu všechno, já vám děkuji za pozornost, pokud se vám tohle videjko teda líbilo, nezapomeňte dát like a pokud mě ještě neodebíráte, budu rád, když dáte odběr. No a pokud mě chcete podpořit ještě trošku víc, tak se můžete stát věrným YouTube členem a podpořit mě nějakou finanční částkou dle vašich možností v měsíčních pravidelných intervalech formou YouTube členství. Tím bych chtěl moc poděkovat všem, kteří touhletou formou mě již podporují, hlavně megafandové, což jsou Farmář Lukáš, Josef Brůha, Thor 93 a Jakub Seichter. Moc si vážím vaší podpory, to je opravdu všechno, takže se mějte krásně u dalšího videjka. Zdarec!